Sotva jsme udělali tiskovou konferenci o skandálních nákupech zbraní, a teď nejde o pandury, ale o další zbraně, předražené o 14 miliard. A jsou v tom zřejmě namočeni i členové sociální demokracie. Alespoň to nám potvrdil jejich poslanec, dokonce člen výboru pro bezpečnost a místopředseda výboru pro obranu. Tak se na nás vrhla sociální demokracie ze skandální černou kampaní. Neváhala dát asi 5 milionů na to, aby šířila naprostou nepravdu, že prý jsem se přiznal, že jsem údajně nejbližším spolupracovníkem pana Janouška. Je to lež a zkusili Goebbelsovskou poučku, že 100krát opakovaná lež se stane pravdou. Tato 100krát opakovaná lež se ale stala naopak ostudou sociální demokracie, protože já jsem nikdy s Romanem Janouškem nepodnikal, nepodnikám a podnikat nebudu. Nikdy jsem nebyl jeho spolupracovníkem, neznám jeho rodinné poměry a nestýkám se s ním. Teď už se sociální demokracie vrhla na další strany ze stejně hnusnou, černou, špinavou kampaní. A jenom dokazuje, jak bude vypadat jejich vláda, pokud vyhrají. Bude plná nenávisti. Věci veřejné naopak dělají důležité věci. Řeší reformu zdravotnictví, důchodu, jak zastavit korupci, jak zastavit zadlužování. A to budeme dělat. Ať si pánové lžou, jak chtějí.